Dámy a pánové, máme za další přestavbu. Tentokrát jste nás upoznali, jde zde o jediný cíl a to je porazit Paris Saint-Germain. To znamená, že jsme ve francouzské lize. Jsme koučové Lyonu. Actually, Roberto De Zerbi, momentálně trenér Brightonu, je převeden do Lyonu, aby trénoval Lyon a porazil Paris Soši. To je náš jediný cíl. Pokud vás to bude bavit, čili telečík, odběr, zvonec, klasicky, hoďte tam komentář pro algoritmus, protože momentálně bojujeme trošičku s YouTubem a já děkuji všem, co tam ty komentáře píšete, vás dost, takže díky Joši. A tohle je tým Joši, ze kterým do toho vlítneme a pokusíme se zničit Paris v 5 sezónách jako vždycky. Bude to hard? Bude. Jak musíme začít? Ukrát nějaký hráče z Parisu. Jdeme na to, dámy a pánové, užívejte, vemte pití hranolky s kečupem a jdem se sakra na to vrhnout. Do první sezóny pouze 58 milionů na přestupy, což není moc dobrý. Proto jsem si našel pouze dva hráče, který přivedeme. První je Ekitikehoši, který prostě Hugo musí přijít. Je to náhrada zákazatého. A druhý je Bradley Barcola. Hádám, že to asi čtem, asi bych to řekl, že to je Barcola. Tyhle ty dva týpci přijdou jako obrovský talenti 21 20 let, oba dva z Francie, aby nás joinuli a zničili Paris, hoši, takzvaná infiltrace ze nic, prostě si je vezmeme a rozsekáme. Tak v první sezóně on samozřejmě nebude hrát asi úplně základ, ale dostane šanci do druhých sezón a tak dále. Vystupní klauzule zamítáme, 100% nehrozí. Plat a všechno domluvené, dámy a pánové. První posila je tady. To znamená, že Bradley je tady za 21 milionů, nádherná práce. A jako druhý Ekitikehoši, který by mohl jít za 10 milionů. Férová nabídka. Let's go! Cápeček pouhých 21 let. Sporadická role 100% do té doby, než bude, dokud je tam Lacazette. Budeš rád základ, ale Lacazette to potom 100% dáme pryč. Druhá posila na sto, dáme pánové, to bude pro první sezónu s přestupama úplně všechno. Lyon samozřejmě až někde úplně na spodku tabulky momentálně IRL, to znamená, že jako se to úplně ta přestava hodí, protože jim to prostě nejde. A naším úkolem je zničit Paris. Historicky jsme na tom channelu párkrát Lyon měli, ale úplně jsme tam nikdy nedotáhli do konce, to znamená, že tentokrát to doufám vyjde, nebo bude Lyon zakletej. To uvidíme na konci, potom to zhodnotíme klasicky, uvidíme si vyhrám nějaký trofej a tak dále. Tak, sestava vypadá takhle, hoši, Barcola bude základ, ale určitě se hodně budou střídat, to uvidíme tady s panem Nuamahem a Ekitike, kamo, prostě jsem jmenu vždycky kazím. Kolik dostane šance, že tady ještě kapitál Lacazette, hoši, to uvidíme první sezóna, jdeme do ní. Já typu, že to nebude úplně nějaká extra výhra, ale nějak se ten tým pomaličku dá dohromady, když tak přivedeme větší posily, klasicky máme tři posily na jedno přestupové období, teď jsme užili jenom dvě, nechali jsme nějaký love, hošem se padne na sezónu číslo jedna, klasicky se nemáš odběr, jako tam dej. První sezóna dopadla tak, že jsme na pátém místě, že 63 bodama za Lens, o jeden jediný bod nám utekla kvalifikace na Ligu mistrů, pokud se nepletu. Celý to samozřejmě vyhrála Paris, která je 15 bodů před náma, což není vůbec hezký začátek a samozřejmě my jsme s tím sakra počítali. I přesto jsme dali 60 gólů, což je jenom o dva míň než Paris, což to znamená, že náš útok velice dobře funguje. Jak Marseille vyhrál tady francouzskou, kámo, francouzský pohár, to je nějaký, my jsme skončili, koukám, právě s Marseille, což se nedá nic dělat. Tady je, to je baráž. O co? To je asi baráž o to, kdo postoupí, hádám, do francouzské ligy, to se nám zatím netýká, 2-10 stoupíme. Super pohár prostitičko, 2-1 proti Sevě, gratulace. Vítěz Ligy mistrů Dortmund a Real Madrid, což nás zatím vůbec nezajímá, dokud tam nejsme my, hoši, ale gratulace obou týmu, které tam dostali. Evropská liga Liverpool 3-1 proti Leverkusenu, škoda pro Leverkusen a Ferencváros pro Aston Villu. Velice krásný výsledek, dámy a pánové, tohle je první sezóna. Za nás dal totální popov pan Lacazette, náš kapitán, tady šel o dva ratingy dolů. Ajajajaj, 21 gólů, 6 asistencí. Pan Bradley Barcola o dva rating nahoru, 14-7, moši. Druhý nejlepší hráč našeho týmu, že posila se vyplatila šerky, odehrál 31 zápasů, 7-2, to není moc dobrý. A mistr Hugo Ekitike odehrál 4 zápasy, ale jeden gól, ale jo, chvíle přijde, až Lacazette skončí. První sezonu nehodnotím vůbec špatně, máme nad evropský poháry, máme nový peníze, nový tři hráče, nebo dva, uvidíme, kolik koupíme. Je to dobře rozjetý, hoši, bude to chvilku trvat, možná budeme aimit až na čtvrtou, pátou sezonu na ten titul, ale tohle je naše priorita, prostě porazit Paris. A i nemusíme mít titul, stačí, že oni budou třetí a my druzí. Jdeme do sezóny číslo 2, koupíme hráče a jedeme dál bomby. Sezónu číslo 2, dámy a pánové, začínáme tím, že odchází Lacazette, náš nejlepší střelec, kapitán, ale samozřejmě už mu šel rating jenom dolů, to jsme viděli. Klučina joinuje Gladbach, 27 let, hele, Čvančarovi úplně krásně, nabere zkušenosti, let's go, hoši. Dali jsme to na Bčko, easy peasy. Samozřejmě neznamená to, že bychom potřebovali jinýho útočníka, už tady je Ekitike, který jde do základu, hoši, pod ním šerky a Barco a už normálně hraje, tady šel konce na 79 rating, ale koukal jsem se, že potřebujeme hoši novýho stopera, 35 let, Lauren 73 rating a rychlost malá, takže přijde stoper, který ho samozřejmě my pořešíme. Na přestupy do druhé sezóny 116 milionů, krásně nám to navýšili kluci za to, že jsme se dostali do evropské poháru, že jdeme nakupovat, hoši. A kdo přichází natrvalo, do Lyonu, dáme pánové, je Ansu Fati, vidíte zde podmínky, které jsem momentálně podepsal. Minulý rok byl na hostovajce, já už jsem ho vylídnutý, v levém očku jsem ho sledoval, teďka ho můžu na dobro přivést k nám za 60 míčů, nádherná posila do ofenzívy, typek, co by tam měl sakra pomoc z levé strany. Jak říkám,
říkám, 65 necelých milionů, kámo, je to 60, prostě zbytek nedám jedno. A dali jsme to na C-čko. Ah, don't give, chápeme se. Tak, další hráč, co přichází do našeho týmu, dáme pánové, Nathan Aké z Manchesteru City. Chtěl jsem nějakého zkušenějšího stopera, když už tam je ten Lauren, akorát, že je starší. Vezmeme zkušenějšího hráče, což se podle mě vyplatí do takového týmu, když potřebujeme řešit Paris. Přestup vyšel na 26 milionů, což je úplně nádherný, zkušený týpeček, co ještě trošičku může růst, ale přestup na Ačko krásný a my pojedeme s ním, doufám, bomby, kámo, doufám, že to tam bude blokovat, dokáže hrát levou stranu, jak tak stopera, což se nám sakra tady jako vyplatilo. To znamená, že tohle jsou jediný dvě posily, co jsme, dámy a pánové, přivedli. Je to Ansu Fati a je to Nathan Aké, což bude úplně crazy. Nově základ pro pana Ekitikeho, což uvidíme. Barkola, doufám, že naplní tu sezonu znova. Samozřejmě bude muset někdo novej dát Popov. To znamená, že někdo se prostě musí urvat. Minulý rok to byl Lacazette a díky němu bylo pátý místo. Letos nejsem si úplně jistý, kdo to bude, dámy a pánové. Jdeme se pát na sezonu číslo 2. V druhé sezóně jsme dali back to back, pátý místo. Marseille znova vyhrála. Znova jsme dali 60 gólů, což je úplně stejný. Lens tentokrát ze 4. místa na 2. Bohužel oši, nehrajeme furt ligu mistrů, je to páté místo. Furt tam očividně něco chybí, budeme to muset pořešit do třetí sezóny. Tady vyhrálo Monaco na penalty 6-5, aspoň to Paris nevyhrálo. Finál ligy mistrů je Paris a Atletico. Furt nás úplně liga mistrů nezajímá, protože v ní nejsme. Budeme sledovat vítěze, až tam budeme, dámy a pánové. Ale Evropská liga je už něco přece jiného. Řím, Sturm Graz a Derry City, což bez něco je za tým. To byli naši soupeři ve skupině B v Evropské. My jsme šli z prvního místa do konce oši, což je velice nice. Měli jsme rok pauzu, teď jsme tady. Úvodní kolo vynecháváme. Osmifinále bylo jaký? Osmifinále už jsme my proti, nevidím to tady, Klub Brugge 2-1, 3-2 v součtu. Jsme ve čtvrtfinále, je to nice. Tu kokos, že by, já nevím, jestli můžu dojít daleko nebo ne, uvidíme. Čtvrtfinále proti Láciu 4-3, my jsme v semifinále. Chelsea řadila Newcastle, Sporting Rangers a Leverkusen. Kámo, to je dost velká šance, hoši. Pojďme se na to podívat. Semifinále proti Chelsea. Pro co? 4-4, Chelsea vítězí 11-10 na penalty. 11-10 na penalty. 11-10 na penalty, to byly nesmrtelný, kámo, stoletý penalty, co to za kraje. A Leverkusen porazil Sporting a Chelsea to vyhrála celý. Mikočel semifinále Evropské ligy, ale já bych to bral jako Wčko docela, jak šeli tohle. Ty kokos, proč ne? To bylo dobrý prachy, ale škoda, jsme mohli být ve finále a troufnu si říct, že bychom ten Leverkusen porazili ve finále. Velká škoda. A konferenčka je Ferencváros znova proti Atalantě. Kámo, Ferencváros využil ty peníze, koupil hráče a jde na tu konferenční znova. Let's go. Ansu Fati se utrh 17-6, Barkola 15-9. On se zranil Ekitike, proto dal 15 gólů, žádnou asistenci, ale stejně odehrál většinu zápasu. Toliso 8-6, nádherný, a Šerky 7-4, trošičku to zlepšil. Na jak dlouho je zraněný? Je to ještě na 5 týdnů. To byl ten konec sezóny, on nejspíš chyběl na to semifinále ligy, na tu semifinále Evropské ligy, aby jsme postoupili. To je obrovská škoda. Do třetí sezóny přivedeme jednoho středního záložníka 100%. Uvidíme, co golman, protože chápeme se, už by to chtěl možná změnu. A tentokrát možná využijeme všechny tři přestupy, dáme pánové, jdeme na sezonu číslo 3. Tato sezóna byla docela v pohodě, ale furt mě štve, že nejsme blízko titulu. Jsme dost daleko, ale kamo, cesta ještě dlouhá, že před sebou máme několik sezon. Jdeme na sezonu číslo 3, dámy a pánové, je to tak. Do sezóny číslo 3 máme 179 milionů na přestup. A s tím už se dá hoši něco dělat. Trošičku ten tým posilnit, aby bojoval o tu kam, o ten titul. Prostě už vlastně třetí sezona, jako je to podle mě reálná šance. Prvního hráče, kterého se hoši tady do třetí sezony snažím koupit, je pan Gertruida, který samozřejmě hrává normálně v Nizozemské lize, teďka už je v Dortmundu druhou sezónu a my ho tady chceme do našich mistrovských bojů. To znamená, že mu tady dáme takovouhle nabídku. 100 000 a 300 000 bonus, on to bere, novej pravý back, dámy a pánové, skvělý potenciál do budoucna. Tohle je cápeček, který může být rozdíl hráčem v té obraně. 61 milionů, je to docela pálka, 60 milionů valí do Dortmundu, ale pro nás skvělá posila na Bčko. Sui. Další hoši do našeho týmu přichází Maximo Perone. Může to znát z Manchesteru City, jenže on tam chodil na samý hostovačky. A teďka už nás na dobro joine za úplný prachy, kámo, levný, kámo, jak prostě bys ho koupil v Kauflandu ve slevě, ty vole. Tohle ten cápeček je za 16 milionů ze Cityčka, hoši. On je víc takový defenzivní a ten sám úplně hodí, je to týpeček z Argentiny, kámo, to má prostě v kostech, bude to osobní bodyguard našeho Ansu Fati, hoši. Nikoho k němu nepustí, takový depol prostě, vole, s Lionelem Messim, je to tak. To znamená, že takhle vypadá naše sestava, hoši. Mladí talenti, který pomaličku rostou, tak Fico a López jsou zatím, co tady samozřejmě zůstávají, jak vede, ještě taky zůstala, ten je dobrý. Tenhle golman příští sezónu, asi takhle ten tým, hoši, bude vypadat ve třetí sezóně. Třetí sezóna, já myslím, že velice nice. Víc přestupu není potřeba, budeme to řešit samozřejmě zase až pak. Chtěl bych, takový můj cíl je, aby ten tým urval top 4, aby hrál ligu
mistru, aby jsme měli ještě víc peněz do další sezóny. Protože samozřejmě se značí to 4 a 5 budou klíčový, jestli zvládneme tuhle tu celou naší cestu k tomu zničit Paris. Už nás jen dvě sezóny potom to moší. Plus tahle ta. Třetí sezóna začíná právě teď. V sezóně číslo 3 jsme 1 bod od druhého místa a 5 bodů od titulu od Parisu Oshii. To znamená, že jsme se tam konečně přiblížili, konečně si zahrajeme Ligu mistrů. Finally, ty magore. A taky to znamená, že jsme je přestříleli 71 gólů, 68. Moši, už jsme blízko. Je to 5 bodů, čtvrtá a pátá sezóna budou, kámo, klíčový. Tam bude naše šance, stačou, kámo, dva dobrý přestupy a máme je. Máme je. Francouzský pohár jsme mohli mít naši první trofej, jenže bohužel jsme vypadli. Prohráli až ve finále proti René State Reigns, což je velice, velice unlucky. Letos jsme dokonce hráli konferenční ligu, už vlastně ani nevím, proč nejsme v evropský, jsme v konferenční lize, kde ale máme možná větší šanci na vítězství. To nevím, doufám, že jo, hele, ve skupině jsme dvakrát prohráli, bohužel postoupili jsme z druhého místa, to znamená, že nás bude čekat úvodní kolo proti týmu, který vypadl z evropské ligy třetí hoši. Úvodní kolo proti komu to bylo? Aston Villa, jeden z nejtěžších soupeřů, my jsme porazili 5-3, dámy a pánové, tohle to je šance. Osmi finále proti, nevidím nás, tady, Hank. 4-3, jsme ve čtvrtfinále konferenční ligy, dáme pánové, tady je to dobrý. Čtvrtfinále proti Láciu, který nás vyřadilo. Kamu nevyřadili bychom minulý rok Lácio? Tak to je unlucky. Semifinále a finále je Lácio Tottenham, no to mi neříkej. My vypadli ve čtvrtfinále, tak to není úplně dobrý, my jsme se zvedli v lize, ale tady v pohárech jsme to posrali. Ale Ansu Fati se znova utrhla už na 86. ratingu. Barkola 20-12, Fati 24-10, konečně náš útočník 14 gólů za sezónu. Gertruida dal z pravý strany 13 gólů a 4 Ačka. 13 gólů jako pravej back. 13 gólů jako pravej back a se čtvrtý na střelec celého týmu. Dal víc gólů než Šerky na ofenzivním záložníkovi na tom kamku, no to si ze mě děláš srandu. Gertruida velice dobrý nákup a už je na 86. To znamená, že nemusíme být úplně smutní, že se nám nepovedla konferenční liga, protože jsme třetí. Hrajeme Ligu mistrů, víc peněz, lepší posily, protože na Ligu mistrů se chytají lepší posily. A dvě sezóny na to porazit Paris, dámy a pánové, jdeme do čtvrté sezóny ze vším sakra všudy. Sezónu číslo 4 začínáme tím, že mi bude hrát kvalifikaci proti Hearts o Ligu mistrů. Tohle to bude sakra hard, samozřejmě se to dozvíme až na konci sezóny, jak jsme dopadli nebo nedopadli. Předtím uděláme přestupy, ale my se musíme rvat bez Ligu mistrů. Ten koeficient France není vůbec dobrý. My jsme skončili na třetím místě a hrajeme kvalifikaci v Ligu mistrů, že budeme v evropský. Hoši, tohle to bude close a chci tohle sakra vyhrát tohle. Na přestupy 179 milionů again, dámy a pánové, což už je pořádná částka. Jak jinak, dámy a pánové, porazíme Paris, než jim vezmeme jednoho z nejlepších hráčů, samozřejmě Mbappé vzít nemůžeme, to je moc peněz, ale urvali jsme tady 130 milionů dáváme za Xaviho Simonce, který by k nás mohl joinout. A je to na základě toho, že tam máme samozřejmě Gertruidu, který ho přemluvil, dámy a pánové. Xavi Simons bude naší jediná posila, protože stal veškerý budget. Xavi Simons do sezóny číslo 4. Tohle může být klíčový pro celou tuhle tu přestavbu, dámy a pánové. Xavi Simons, klasicky, podepiš balon, bráško, podepiš ho. Let's go, kamo. Podepsal balon vždycky. 130 mega Parisu v boji o titul důležitý, velice důležitý. To znamená, že takhle vypadá, dámy a pánové, naše sestava na čtvrtou sezónu. Samozřejmě tým je nabouchaný. Xavi si moc jediná posila, protože veškerý budget. Ztrácíme teďka takhle a fika tady na ty levé straně, protože už jde jenom dolů. Do páté sezóny přivedeme na levýho beka někoho. Teďka se to prostě nemůžeme dovolit. Hráči rostou. Ake 86. Tohle ten tým vypadá fakt skvěle. Tyhle ty sezóny změnil jsem trošičku formaci. Hodím takhle Ekitikeho na hroťáka víc dole. Pošítal ten tým má na to podle mě vyhrát francouzskou ligu. Čtvrtá sezóna, here we go. Tohle to je velká šance. Pokud se to nepovede, už máme potom jenom jednu poslední šanci v páté sezóně. Musíme teďka urvat co nejlepší výsledek, dámy a pánové, jdeme sakra na to. Dámy a pánové, v naší čtvrtý sezóně jsme zatím na naší nejlepší příčce. Je to ale furt druhý místo. Furt Paris je před náma a dokud tentokrát o 8 bodů. Jsme v tom souboji o titul. Máme poslední příští sezónu, to bychom to sakra urvali. Jinak to dopadne failem a nám se nepodaří Paris porazit. To, že Lyon na druhém místě je krásný, uvidíme, jak se nám dařilo v evropských pohárech, ale je to sakra škoda. My je chceme porazit, budeme muset přivést další hráče. Do ty poslední sezóny bychom to sakra urvali. Paris dominovalo francouzský pohár, my jsme porazili Štrasburkem, který potom byl ve finále. GG. Do Ligy mistrů jsme se, dámy a pánové, dostali. Postoupili jsme z prvního místa, kde jsme byli ve skupině s Leverkusenem, Feyenoordem a Dynamo Záhřebem. První místo je fajn, vyhli jsme se, kámo, těm horším soupeřům, jdeme do osmi finále, dámy a pánové. Jsem zvědavý, koho jsme dostali. Hned, když jsme postoupili z prvního místa, je crazy. Dostali jsme
se proti sobě, nevím, ale vidím, že Chelsea porazila 7-2 Barcelonu, kámo, co to sakra? My jsme proti sobě dostali Lipsko, který jsme porazili 4-1, oči, to znamená, že jsme hnedka ve čtvrtfinále, poprvé, co hrajeme tady Ligu mistrů, Real Madrid porazil 7-0 Sevillu, to je taky krutý. Ve čtvrtfinále vypadáváme s Chelsea, já mám pocit, že to je podruhý, co vypadáváme s Chelsea, to byly ty penalty dlouhý a nás vyřadila znova Chelsea, čtvrtfinále, semifinále je... Počkej, to, že je to finále Paris a Chelsea, dámy a pánové. Bohužel, nezajímá nás, kdo vyhraje, pokud tam sakra nejsme my. Evropskou ligu vyhrál Newcastle, gratulace. A Conference ligu vyhrál Ajax, no tak dobrý. V sezóně se utrhl Bradley Barcola, který má 88 rating, 24-12. Ansu Fati, který má 20-5 a má 89 rating. Xavi se moc 18-10, 11 gólů našeho hroťáka. Dobrý, ale něho zaskakují ostatní hráči. Šerky zatím nic moc a Gertrude 4-2. Nenapodobili ho minulou sezónu, ale ty ratingy, co máme, jsou crazy, dámy a pánové. Jdeme na poslední lázdencovou sezónu. Budeme mít hromadu peněz. Postoupili jsme až do čtvrtfinále Ligy mistrů. Hrajeme o titul. Klub nám umožní koupit co nejlepší hráče, proto aby jsme hoši ten titul v pátý sezóně urvali. Jdeme sakra na to. Do pátý lázdencový sezóny nám klub hoši uvolnil 249 milionů, což je neuvěřitelný. A naším úkolem je teďka tenhle ten tým doplnit o nějaký hráče, který sakra nám pomůžou to vyhrát. Samozřejmě levý back je priorita, zbytek týmu můžeš vidět, že je to celá jako nabouchanej, Šerky mimo trošičku vyletět víc, jak zbytek týmu je fakt sakra dobrý. Jdeme se pak na toho levýho backa, kterýho přivedeme. Jen tak jako bokem, že projíždím hráče, jsem si všiml, že Rico už hraje za Bayern, což je přesně to, co doufám, že se nestane Jirl. Ale hraje tam společně s Neymarem, což po sezóně končí kariéru, Neymar 35 let a je v Bayernu. Takže se ještě vrátí do Evropy. Ale posilu, kterou by my jsme si hošli do našeho týmu na toho levýho backa, mezi co já hledám hráče, chtěli přivíst, je Kerkeš, který je v Barceloně. Momentálně oslovilo Crystal Palace. My se pokusíme ho vypouknout a přivízt ho do našeho vítězního týmu do páté sezóny. Už je to tak. Tak Kerkeš samozřejmě chce klíčovou roli, to už je jasný, kamo je to hotový borec, 83 rating. Tenhle ten borec už ví, co od kamo od jeho kariéry chce. Joinuje náš tým na levýho beka, ale nám samozřejmě ještě nějaký prachy zbývají, Joši, na to se vrhneme hnedka, ale levej bek, mladý týpeček, dobré zkušenosti z Barcelony, to půjde. Krásných 50 milionů, přesně, kámo, poznáme na účet, směr Barcelona a Kerkeš jde za náma, je to na F-ko, nezajímá. Tak Joši, a samozřejmě do útoku, náš hroťák nedává úplný počet gólů, který bychom si my představovali, to znamená, že my si potřebujeme přivízt nový útočníka, počítám, ale je to prostě Alexander Isak, který je momentálně v Interu, my přijmeme všechno, co chceme, do páté sezóny potřebujeme nejlepšího útočníka, který bude dávat gól za gólem. Clinical švédský. Kdo hoší? Haaland. Nikdo jiný to být nemůže. Tady si můžeš prohlídnout náš finální tým. Myslím, že jsme udělali velice dobrý nákup. Hele, Lopez to odkytal nakonec celý. Nikoho kupovat jiného nebudeme. Lopez to zvládne. Teď už je to jenom hoši ve hvězdách, jestli urveme pátou sezónu, porazíme Paris, anebo to skončí. Jenomže ten tým jako vysuneme fakt nahoru, ale nezvládneme porazit Paris. To se klidně může stát. Pátá sezóna právě teď. Dámy a pánové, pátá poslední sezóna a my jsme to dokázali. Porazili jsme Paris v souboji o titul o 6 bodů a bereme ten titul v poslední lázdencový sezóně. Jsem zvědavý, jestli je to jediná věc, co jsme vyhráli, nebo se nám podaří něco dalšího a jsem zvědavý, jestli Isak tomu hodně pomohl. Mám nejlepší ofenzivu a nejlepší defenzivu nemáme. Koukám, že State Reigns dali 35 gólů obdržených jenom a my 36. Byli o něco lepší, ale ofenzíva, kámo, hodně dobrá. To znamená, že to nakonec povedlo. Jsme lepší tým jak Paris, když oni vyhráli 4x titul jenom jednou, ten poslední se počítá a doví, jak by ta nadvláda vypadala další sezóny, hoši, ale povedlo se to do 5 sezón přesně, jak jsem chtěl. Ale ze startu jsme prohráli, kámo, trofej s Parisem 2-1 sezóny, což byl samozřejmě vítěz poháru a vítěz ligy, akorát, když oni vyhráli všechno, tak jsme to hráli my. Francouzský pohár jsme vyhráli, takže máme dvě trofeje nakonec, dvě trofeje v poslední sezóně. Let's go a kámo, to může být furt treble, když jsme vyhráli Ligu mistrů, to by bylo crazy. Dámy a pánové, my vyhrajeme titul a v Lize mistrů jsme skončili na čtvrtém místě ve skupině C, to znamená co? Že jsme nehráli ani evropskou, to znamená, že my končíme ve skupině. Villarreal, Celtic a Newcastle. Když si kontrolujeme tady super pohár, tak Chelsea vyhrála tu Ligu mistrů a Newcastle evropskou ligu. To znamená, že nás prostě vítěz Evropské ligy vysekal, ale Newcastle takovým způsobem. Celkovým vítězem Ligy mistrů pro tuto sezonu se stal Arsenal, 3-2 na penalty proti AC-čku, kámo, to by měl Jura velikou radost. No i když možná nemám víc fandí AC-čku, ale shoutout, protože tohle je jeho vysnění finále, si myslím. Ale to, že my jsme skončili tady,
je pro mě velice zarážející. Paris, kámo, ježiš Kriste. Evropská liga, Atletico Brazil Tottenham, kámo, Tottenham prostě nic nevyhraje. A konferenčku vyhrál Neapol proti Aberdeenu, vole, nějakýmu. Fati, 32 gólů, 7 asistů, 92 rating, kámo. Ancu Fati to dotáhl až na 90. Izak, 23-10 v první sezóně, Xavi Simons 89 rating, 14-10, Šerky 5-3. Tuhle tu představu Lyonu beru velice pozitivně, jako dáme pánové, velice pozitivně. Jako za mě je to fakt Wčko, že jsme to porazili v lize. To, že jsme nevyhráli Ligu mistrů, nic takového, to vůbec nevadí. Cíl byl prostě porazit Paris. Takže pokud se vám to líbilo, lajčík, budu velice rád za 100 lajků, budu rád za komentář pro algoritmus, za odběr, pokud to tady nemáte a koukáte pravidelně videa, furt nějak chci takový jste, vím o tom, moši, prosím, dejte ho tam. Joinete Discord, sledujte mě na Instagramu, zabijte se zvonec, ať víte o streamech a tak dále, když budete číst komunitu a hlasovat, vidíte, co tam dávám. Velice to pomáhá tomuto channelu, je to taková podpora zadarmo pro mě, kdo mi chce podpořit peněžně, tak velice si to vážím, když koupíte členství, joši, sledujte druhý channel, kde velice brzo bude video, napište další přestavbu, koho byste chtěli, klasicky. Vidíme se u dalšího videa, Žirona. Oši, prr a čus! Člověku porývám tvojich ľudí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umiera po belách. Zdravej suka, daj dupy z pravej, říká kolega, ten pojeb kreči story, že už poznal rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.